Od pátku 5. ledna do 7. ledna proběhla v Bučovicích tříkrálová sbírka. Zatímco v místní části Kloboučky koledovali tři králové již v pátek 5. ledna, její hlavní část v Bučovicích, Vícemilicích, Černčíně, Marefích, Mouřinově a Nevojicích proběhla v sobotu 6. ledna. Nést koledu znamená vždycky přát dobro tomu domu, kam přijdete. Přát dobro těm lidem, kdo tam přebývají. Tak to je i zároveň taky vybrat na dobrou věc, na tříkrálovou sbírku. Tak tomu vám budu teď vyprošovat Boží požehnání. Pán s vámi. Požehnej vás, provázej a veď na přímluvu Panny Marie, vašich andělů strážních, tří mudrců, tří mágů od východu, na přímluvu svatého Jana Křtitele. Ochraňuj taky vás a žehnej těm, ke kterým přijdete, všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Po seřazení koledníku před bučovickou farou a požehnání bučovickým farářem Tomášem Fránkem se vydali skupinky tří králů za koledou. Tato tříkrálová koleda probíhá po celém území České republiky a patří již k tradičním novoročním událostem. V tomto roce probíhá od 1. do 14. ledna a jedná se o největší celostátní dobrovolnickou a dobročinnou sbírku Charity České republiky. Sbírka pomáhá lidem v nouzi, především seniorům, zdravotně postiženým, rodinám s dětmi v těžké životní situaci a dalším potřebným. Z peněžních darů se 65% použije přímo v oblasti, kde se koledovalo. Naše, do Betléma my jsou naše, co ty černej stojíš vzadu, vystrkuješ na nás bradu. A já černej vystupuju a nový rok vám vinčuju. A my taky vystupujem. A nový rok vám vinčujem. V Bučovicích organizovala sbírku oblastní Charita Hodonín, místní charitní služba Bučovice pod vedením Hany Sedláčkové. V Bučovicích, místních částech Kloboučky, Vícemilice, Černčín, Marefy a obcích Mouřinov a Nevojice, které spadají pod bučovickou farnost, koledovalo celkem 41 skupinek tří králů. Po shromáždění všech pokladniček, kontroly neporušených pečetí starostou Bučovic Jiřím Horákem, rozpečetění a sečtení jsou tyto výsledky sbírky. V Bučovicích koledníci vybrali 80 370 korun, v Kloboučkách 8 738 korun, ve Vícemilicích 11 180, v Černčíně 8 617, v Marefích 10 934, v Mouřinově 12 602 a v Nevojicích 12 784 korun. Celkový výtěžek sbírky činil 145 225 korun.